V dalším díle rád vítám dlouholetého kámoše z Vyškova a frontmana kapely Dark Gambale, který ale nepůsobí jenom v této kapele, ale to nám samozřejmě řekne za chvíli on sám. A na začátek jsem si pro tebe připravil tři otázky, je na tobě, jestli budeš chtít odpovědět, jestli budeš vědět nebo nebudeš, jasně. Nechám to na tobě. Takže vnímáš některé současné kroky vlády jako možné ohrožení demokracie? Určitě. Určitě asi bych to měl rozvíct, že to? Můžeš a nemusíš, stačí. Neznám úplně všechny aspekty, abych se mohl nějak jako erudovaně k tomu vyjádřit, nicméně věc, která mě na tom nejvíc jaksi připadá bolavá, nebo která se mě dotýká, je takzvané zavedení chytré karantény, což mi pomalu začíná připadat jakože takový špehování lidí. Vím, že teďka to má být pro dobrou věc, aby se podařilo vlastně identifikovat ty nakažené osoby a podobně. Nicméně to je věc, která se mě jako úplně bytostně příčí, aby mi někdo sledoval to, kam chodím, s kým se bavím, co dělám, co kupuju a takové věci. Jo? Takže s tímhle s tím mám jako docela velký problém. Díky. Víš, co je to základní nepodmíněný příjem a myslíš si, že by bylo možné jeho zavedení v praxi? Nevím, popiš mi to nějak. Je to věc, kdyby v podstatě všichni lidi v produktivním věku dostávali nějakou minimální částku. Já nevím, tady se na Česko to bylo spočítané asi na 9,5 tisíce. A s tím ale, že by už potom nebyly žádné sociální dávky, žádné podpory v nezaměstnanosti, zkrátka nic. A tohle by dostal každý, ať dělá nebo nedělá, a bylo by na něm, jak se k tomu dál postaví. To je těžká otázka, nicméně pro mě to nepřijde, jakoby, už jenom by si zmínil, ať až každý dělá nebo nedělá. V podstatě pokud zase je to potřeba si rozdělit, pokud někdo nedělá, že dělat nemůže, tak je v tom rozdíl, pokud je někdo, kdo nedělá, protože nechce, tak si nemyslím, že by měl mít nárok na nějaký dávky prostě, jo, toto je asi moje odpověď na tohle, jako jo. A navíc prostě jako vyžívat tady s 9 000 jako není žádná výhra, jo, při cenách, jaký dneska jsou, jo, takže jasně, asi ale tak. V tom je ten princip, že ti to zajistí, řekněme, nějaký základ, kdy náhodou přijdeš o práci a dokážeš z toho měsíc, dva vyžít na pokrytí nájmu a nějakých základních potřeb, jo, ale samozřejmě je to částka, která tě nutí pracovat a pak už je na tobě, jak, kolik jsi schopnej si vydělat a nebo jak té práci chceš dávat. No jasně, dopadáš tak, tak je to samozřejmě jako zajímavý v momentě jakési krize, kdy ty v podstatě, jak je to teď, že vlastně pracovat nemůžeš, poněvadž to prostě nejde, tak tohle s tom jakoby by byl asi dobrý krok, jo, ale nezaváděl by ho úplně asi jako plošně nebo jako automaticky, protože si myslím, že by to mohlo být jakoby zneužívaný a pořád budu směřovat k tomu, co jsem řekl předtím, že prostě pokud ten člověk jako společnosti nějak nepřispívá, se neúčastní nebo se nějakým způsobem nesnaží, tak by prostě neměl mít nárok prostě na nějaký peníze, jo. Já vím, že je to těžký říct prostě tak jako umří, nebo prostě, jako jo, chápeš, jo, ale prostě, hele, já zháním lidi do firmy, nebo teď momentálně třeba je v podstatě takový bezčasí, jako, nebo úplně prostor, v kterým nevíš, co bude, jo, ale předtím jsem horko těžko zháněl lidi prostě do firmy a jsem si docela jako jistý, že pokud někdo prostě pracovat chce, tak pracovat prostě může. Jo? Jako, jo. Samozřejmě se dá na to polemizovat, pokud je tam nějaký zdravotní stav špatný, nebo prostě ten člověk z nějakého důvodu jako nemůže, to je něco jiného, ale prostě zdravý člověk prostě pracovat může. Jo? To je můj názor na tu věc. Souhlas. A poslední otázka. Ta se týká, mě tady jaksi haproje zvuk, nevím proč, slyším tam nějaké přeslechy. Myslíš si, že státní orgány dostatečně využívají možnosti, kterým dává zákon k omezení vlivu dezinformačních webů a proti šíření a propagaci ideologií, které směřují k potlačování lidských práv a svobod? No, nemyslím. Myslím si, že
že prostě už jenom ta kampaň, která proběhla okolo tady víru a podobných věcí, jo, příklad, jako budeš pouštět klipy, takže se to týká i hudby, příklad, prostě vyšla informace o tom, že frontman skupiny Rammstein je na IPce, že má koronavirus. Jo? To 3 dny si o tom psali veškeré možné časopisy a ziny a všechno. A pak se prostě udělalo, to byl hoax, jako, takže hold, on měl jenom zvýšenou teplotu a na koronavirus je prostě je pozitivní. Teda negativní, tak pardon. A co tím chci říct? Chci tím říct to, že prostě pokud média budou vládovat do lidí bubáky, prostě dezinformace, které drží lidi ve strachu, tak je to prostě strašlivý zlo, protože zase dělám v obchodě, jo, a pokud lidi budou mít strach, tak prostě zapnou mod, prostě šetřím, mám strach, nevím, co bude, kupuju sýpky a chleba a mouku a podobně, starám se úplně základní potřeby a už se nezajímám o obchod, což pro toho člověka momentálně řešení situace, ale z dlouhodobého hlediska je to hrozně rizikový krok, protože prostě i pro toho uvozovkách, prostě obyčejnějšího, to je strašně debilní název, a prostě pro běžného prostě člověka je to, když ta ekonomika celá prostě se seslaví, všechno se bude držet jakoby zavřený v nějakých prostě kleštích, tak i pro ně je to potom obrovský problém. Jo? Takže takhle asi k tomuhle. Jasně. A teď bych se vrátil teda k muzice. Mohl bys říct posluchačům nebo divákům, jak vlastně dopadla tady tahle situace, to omezení na vás jako na kapelu, na Dar Gambale, a nebo respektive ještě na ostatní kapely nebo projekty, v kterých se účastníš? V podstatě negativně v tom, že velmi pravděpodobně koncerty, které jsou nasmlouvané, tak nevím, do jakého času se asi konat nebudou, tak jako byl třeba Jarňáles, tady tradiční Jarňáles ve Výškově 30. dubna, tady už je jasný, že ten prostě nebude. A můžou následovat ostatní. Mám třeba veliký obavy o festivaly prostě v létě, kde jsou nějaký zahraniční interpreti, že to prostě bohužel budou muset pořadatelé jaksi přeskupit a vsadit prostě na český interprety, nebo ten festival prostě úplně jako zrušit, jo, s tím, že to bude jako hodně těžký, protože třeba u takových Masters of Rock nebo Brutal Assault jsou to akce, které jsou hodně navštěvované lidma ze zahraničí, takže těžko říct, jak se tady ty lidi budou mít, vůbec mi to není milý a je mi za ně smutno, ale mám i jakoby pozitivní věc k tomuhle. My, jak jsme prostě v karanténě, tak my jsme schopni, dejme tomu, za 2-3 roky vyprodukovat 10 písniček, za kterýma si stojíme, protože toho času okolo práce a prostě tady na hudbu jako není moc, a my jsme tady za ty 3 týdny, co jsou, dokázali udělat prostě 2 vály, kompletní, prostě úplně dohotova, a 4 další nachystali, na který se čeká, až já prostě se nějak jako proberu, až budu schopný k tomu udělat texty, protože mě to jde pomalu. Ale nicméně prostě 2 poslední texty jsem zvládl udělat během třeba 10 dnů, což je pro mě úplně, to si snad nepamatuju, že by se někdy stalo. Jo? Takže z tohohle hlediska vidíme se s klukama častějc vlastně, nebo častěji. Nemusíme opakovat vlastně nebo pilovat věci na koncert, protože ty koncerty jednoduše nevíme, kdy budou, ale můžeme se věnovat prostě práci na nových písních a to mě jako hrozně baví. Jo. Mezitím jsme dodělali vlastně desku projektu Trny a žiletky. Deska bude jako vycházet velmi brzo, já mám zakázaný o tom termínu mluvit, no nicméně za tu dobu jsme stihli se stříhat vlastně klip k písni. Ona to ani není až tak jako, já se u těch Trnů a žiletek bojím říkat píseň, protože je to hodně brutální a hodně tvrdý. A nicméně pořád to do té kategorie jako asi zapadá, ale prostě udělali jsme klip, ten klip by měl jít ven ve středu, by měl být vidět na YouTube a tady na těch sociálních sítích, takže mám víc času na hudbu, což je parádní, vidím se s klukama, komunikujem, je vidět na nich, že
díky tady té situaci jako si i uvědomují jakousi křehkost toho všeho a jsou jako hrozně rádi, když se můžou potkat a prostě dělat na hudbě. Takže jak se říká, všechno zlý je k něčemu dobrý. No, já jsem si jako vždycky uměl najít jakoby nějaký něco přesně tady v tomhle jak to, duchu, jakože samozřejmě se mě určitý věci dotknou, ale umím najít cestu ven a třeba kolikrát z toho doteku vytěžit i něco prostě dobrýho. Co se týká práce tvé, je tam nějaký masivní ovlivnění tady v touhle situaci, že je všecko pozavírané a podobně? My spadáme do výjimky, nicméně ta výjimka je takovej trochu danajskej dar z toho důvodu, že sice nám povolili mít otevřený, ale nechodí nám tam lidi, jako jo, takže to má ještě tu zajímavou dohru v tom, že my nemáme na nic nárok momentálně, takže my máme otevřený, běží nám veškerý nájmy, který jsou s tím spojený, lidem musím zaplatit výplaty, musím se prostě o všechno postarat a ty prostředky klesly, dejme tomu, na pětinu až desetinu toho prostě, co bylo. Jo, takže proto tohle to je nezávislý pohled a bez cenzury, takže klidně můžeš udělat reklamu své firmě, aby lidi věděli, kam mají chodit a co nakupovat. Jasně. Já jsem jedním z majitelů firmy IceOptic. Máme takovou síť na Moravě, vlastně optik, je ve Výškově, ve Slavkově, v Brně, v Němčicích na Hané a v Bučovicích. Můžete si u nás koupit brejle, můžete se u nás nechat vyšetřit lidma, kteří jsou optometristi. Pověnujeme se vám tam takovým způsobem, který v podstatě je ještě odlišný od doktorů, protože doktoři těch pacientů měli hodně a neměli čas se tolik jako pověnovat. Máme veškerý možný moderní přístroje, včetně třeba 3D zážitkové refrakce. Refrakce je věc, kdy vlastně vy tam prostě přijdete a potřebujete zjistit, jaký máte dioptrie. Tak kuknete do přístroje, tam se udělá nějaký základní měření a pak optometrista s váma vlastně doladí tu oční vadu nebo ty dioptrie doladí do jakoby nejlepší možné hodnoty nebo takové hodnoty, která vám prostě bude fungovat. Jo, takže samozřejmě budeme rádi, když přijdete, protože máme otevřený a čekáme na vás. Jasně. Já nevím. Já si myslím, že jsme řekli všechno. No, ještě bys mohl možná něco říct o kapele Dark Gabale. Jak dlouho vlastně hrajete, kolik máte za sebou třeba vydaných desek, já to vím, ale plno lidí to neví a možná, ale určitě je to bude zajímat, taky kde můžou případně koupit desky nebo nějaký merch, trička, vidím, že máš slušivou šiltovečku. Takže my jako kapela Dark Gabale se jmenujeme od roku 2000, ale v podstatě šlo o přerod kapely Dark, nebo respektive v roce, skupina Dark vznikla v roce, abych se vrátil, asi to bude nejjednodušší, v roce 1990, tak, udělali jsme nějaký demo, v roce 92 jsme vydali první, to tenkrát vyšlo jako LP, kazeta i CD, a v roce 2000 jsme k názvu přidali Gabale, což byla vlastně taková smyšlená planeta z jednoho příběhu, který jsme používali vlastně v textech na těch deskách. A bylo to z toho důvodu, že vlastně v Německu se objevila kapela, která se jmenovala Dark. A v podstatě kontaktovala naši firmu, která nás tady vydávala, což byla firma Red Black, s tím, že oni jsou jediný Dark jako a chtějí to jméno a podobně. A my jsme samozřejmě tady byla to kapela německá, my jsme tady v podstatě nechci říct malinci, ale v podstatě nebyly prostředky na to, abychom šli do nějakého soudního procesu a navíc ta hudba se začala poměrně měnit a tak jsme si řekli, že je vhodný prostě tam přidat Gabale a jeli jsme vlastně už pod názvem Dark Gabale. A desek, jestli si to dobře pamatuju, tak máme 13. Jo. Máme
poměrně obrovský merch, možná jeden jako z nejlepších vůbec jako v republice. A na ten merch se můžete kouknout na www.darkgambalele.cz. Je tam všechno možný. Knížka v současnosti i nový LPčko vlastně. I ještě jsou, myslím, 3 kousky toho LPčka. Jsou teda hodně nákladný, protože... To je prostě, ta speciální edice, ano, že? Ano, speciální edice, která je vytvořena z titanu, z mědi, ze zinku, je to nějaký druh ořechu, a to bych teďka kecal. No prostě zeskládaná z drahých materiálů, je to všechno ruční práce od našeho kamaráda, který se říká Šulec. Je to velice šikovný kluk, který umí se železem, se dřevem, prostě takový vše uměl. A ještě tam myslím, že ještě 3 kousky tady tohle máme. Jo? A pak samozřejmě CDčka, hromadý triček, potítka, zapalovače, oznáčky, všechno možné. Jo, ještě v téhle souvislosti mě napadla jedna otázka. Já mám pocit, že když jsme se kdysi bavili, takže vy jste jedna z mála kapel, která není zastupovaná osou. Ano, je to tak, a důvody byly prostý. Pořád to, co děláme, je prostě metal, je to prostě tvrdá hudba, byť jako nějací asi úplně dead metalisti a podobní takový grindcoreisti by s tím nesouhlasili, pro ně by jsme byli asi popík, ale to je jedno. Každopádně pořád jsme underground a jednak nám jako firma OSA a vůbec její aktivity jsou bytostně nesympatický a nemáme je rádi. A druhak prostě, pokud ty se necháš pozvat na akci a jsi prostě pod OSOU, tak ty chceš po nich nějaký peníze, a oni už si musí připočítat vlastně k tomu nějaký, jak to říct, já tomu říkám výpalný u té osy, jo, který k tomu musí prostě napočítat. Jo. Prostě, já jsem měl třeba případ s osou jakoby firemní, kdy jsem si platil Intergram, myslím, že ano, Intergram, a platil jsem prostě nějakou částku a oni mi potom poslali fakturu normálně na trojnásobně. Že se prostě jaksi pospojovali dohromady a že chtějí prostě trojnásobný peníze, jo. Tak jsem jim volal, jestli jsou ochotní se jako nějak jako domluvit, nějak jako rozumně, protože ta částka už jako to už nebylo normální vůbec, jako ona nebyla normální ani předtím, ale toto už bylo normálně jako výpalný prostě. No a nakonec jsme teda od nich odešli, domluvili jsme se s firmou, která měla podstatně rozumnější ceny a rozumnější jednání, a prostě pouštíme hudbu od nich. Jo. Nebo z nějakých jako svobodných kanálů, kde prostě tu hudbu můžeš používat. Bylo to velký materium se s tama dostat, teda jako, jo. Opravdu. Vím, je to složitý. Kdo se jednou upíše ďáblu, tak jenom tak lehce ho ten ďábel nepustí. Ale má to jednu obrovskou výhodu, že třeba když dostanu od tebe svolení, tak vás můžu hrát, což je zase takový pozitivum. Jasně. A nemůže mě žádná osa po mně chtít ani halíř. Jo, to souhlasí. To byl taky jeden z důvodů. Jo. Prostě to je, jako pokud seš Kabát nebo Lucie, OK, prostě hrají tě na rádích a podobně, máš z toho prostě nějaký peníze. V našem případě je to celý nesmysl a my prostě tuhle organizaci neuznáváme, nemáme rádi, tak prostě nebudeme s ním ani nic mít společného. Prostě tak nějak. No, jasně, super. Takže já nevím, na závěr... Měl bys nějaký vzkaz pro diváky, pro lidi vůbec, který se týká téhle doby, anebo obecně celkově života? Tak zase až takový filozof nejsem, takže to nechám na nich, ale hrozně bych si přál, aby bylo více klidu, aby se lidi prostě přestali bát. Tady doufám, že budu mít pravdu v tom, že tahle ta věc jako pomine a snad lidi nepoznamená tak strašně, aby z toho byly nějaký prostě existenční problémy a podobně. Jo, díky tomu, že by třeba tady ty karantény a tak trvaly moc dlouho. Budu popřeju zdraví, což jako myslím si, že od vyhlášení tady toho covidu je to, už to přestalo být klišé a je to v podstatě
Nebo hele, pro mě, jak jsem už jako taky, už jsem pár zim viděl a jar, tak k tomu na zdraví nebo hodně zdraví, když přeju někomu nebo přejemně, tak už na tom přemýšlím a má to pro mě nějakou hodnotu jinou než ve 20 letech, když ti někdo říká na zdraví, někdo bolí prdel, že prostě co se ti pomím zdraví, jako jo, důchodče. Takže tak, ne. Dobrá, takže moc ti děkuju za tvůj čas a za díky. Rozhovor a taky za svolení na následující pohled, kde poběží jenom klipy kapely Dark Gambale. Možná ještě se podívám, jestli někde na YouTube najdu Trny a žiletky a vsunu je tam taky. Jsou tam. Já ti můžu ještě, vlastně nemůžu, že to ještě nevyšlo, to nemůžu. Ale kde budeš vysílat? Budu to vysílat dneska. Dneska, tak to nemůžu ještě. Ale od středy už bych mohl, jako, tak já tě pak vyzásobím, ti to pošlu ti přes Messenger. Jasně, já potom to použiju do dalších pohledů, které se budou vysílat, jasně. Protože plánuju vysílat, dokud tady ten chaos a zmatek neskončí. Opadne. Doufám, že strašně rád tě sice vidím, ale doufám, že tenhle pořad brzo skončí. Myslím s tím tady v téhle jako já taky doufám, že to tak bude a uvidíme se někdy v lepších časech. Super, Jari, opatruj se, děkuju. Opatruj se taky, měj se, pozdraví kluky z kapely a ať vám hraje. Pozdraví diváky a hodně zdraví a mějte se dobře. Čau. Čau.